krásný zavírák v tradičním tvaru. V tomhle případě a Rowlider není sám, dává tomhle noži název, jestli to správně přečtu, Cole Miner zřejmě. Nedostatečně jsem se připravil. Takže v různých verzích se tomu říká Swordmaster, Workman nebo Coal Miner zřejmě. Každopádně si to přečtete, pokud umíte anglicky líp než já. Což není takový problém, já neumím skoro vůbec. Aspoň budete vidět, co jsem se vám snažil říct. Ještě zkontrolujeme vůle. Je tam jenom mírný pohyb. Nic zásadního, ulisovaných nožů. To je nejlepší stav.